Zdar z lidí, já jsem Deflektor a dnešní výsadek bude takový jen krátký jednodenní, kdy jsou tady s Ráďou. Čauec. A s Pavlosem. Darec. Minule jich tam moc nešlo vidět, tak já to trošku natočím. Tady na bok. Říkali jsme zbrzdili. Ano. A dneska to budou jen samé kulinářské zážitky, které má na starosti Pavlos. Tak doufám, že se neotrávíme. Polreich, nová přezdívka. A zahrajem si trošku, ne zahrajem, zahážem si s nožema, zastřelíme prakama a snad najdem to místo, kde chci, aby jsme tady toto všecko prováděli. Tak jo, my tady stoupáme teďka nahoru, bude to pěkný kopeček, tak koho to zajímá, pojďte s náma. Ráďo, neutíkej, nedělej na nás opičky. Pavlos, už nemůže. Co je? Stále stoupáme. Já vím. Začínám červenat. Pálený do včerejška. Jo. Tak jsme dorazili na místo. Ukážu vám za chvíličku, jak to tady vypadá. Budeme tady dělat tu baštu, respektive budeme pomáhat Pavlosovi dělat baštu. A možná bude i soutěž. Kdo z nás tří je lepší? Já věřím, že já jsem úplně nejhorší. Nic, ukážu vám ten výhled. Tak, Pavlos šlape zelí. Baťou zeli. Jeden, tady máš. Jeden. Poslední. Počkej, to vypadá hrozně. Trošku to malinko. Ale, to malou kamínku. Ale není, kamínek je dost. Všechny, co jsem tam dal já, nejsou hezký, vidíš to? To jsou stavař, rozumíš, jo? No já potřebuji, aby to bylo hezké. Já jdu asi ještě pro kamení, ne? Já myslím, že dobrý. Dívej se, tak to krásně vypadá. Tak už se začíná chystat na vaření. To budou dobroty a nechte se překvapit, co to bude. Pavlos, prozradíš to nebo to neprozradíš? Neprozradí. Ty jo. Takže to bude speciální bushcraft jídlo a Pavlos vám řekne co. Budou to brambory s mlíkem a s párkem. Tak se nechte překvapit, co z toho vyjde. A Pavlos škrabe brambory na pravé párky s bramborama. Napřed jsme si dali ale pravou brazilskou kávu a to hned ve třech příchutích. No a co dělám já? Já vařím tu kávu, takový bar v podstatě a umělecky tvořím. Ale můžete se podívat, jak se Pavlo speciálně soustředí na krajní těch párků. Tak ještě jednou pekelné soustředění.
Neděláš, ale jsi tak hezky soustředěný, zabraný do toho. Ale vysvětlo sluníčko, leskne se ti pleš. Ne, a jo, prej je Pavlo zopálený. Dívejte, bomba. Co to máš za nožiček? Victorinox. Victorinox, oranžový. No, s měkkým jí. Už se nám to pěkně houpe. Na máslíčku. Tak to jsou zvědaví. Tak, jsme tam přidali papriku a Pavlo smíchá. Akorát jsem tady zapomněl říct kysanou smetanu. To je špatný. Počkej, jak chceš na párky kysanou smetanu? To je trošku divné. Já jsem divný. To musím vám říct, že to vypadá fakt opravdu hodně dobře zatím. A sám jsem zvědavý, co z toho vyleze za dobrotu. Tak, pokračuj. Pavle, dej tam už to zelí. Dobře. On nemá sílu. Ah, to byl zvuk. Takže vidíte, dáme do toho zelíčko. To bude ale dobrota. A ne jednu flašku, ale dvě. Žádný troskaš. Bole za ušima. Neberte to teda jako návod vyloženě na dělání nějakého jídla. Nicméně vypadá to už teďka suprově a v Pavlosovi se kuchař rozhodně nezapře. V žádném případě. Tak a tady máte porovnání mezi doma dělanou a kupovanou. Asi topič, no tak. Topič. A topič pod palubí. On je ladič pijan. No, on je spíš pijan než ladič. Pijan? No, nevím, kdo je tady pijan. To já musím. Hej, v životě jsem nepotkal jako střízlivýho kuchaře. Fakt? Dívej se, každopádně ty máš stejně jenom chmelovou limonádu. Jo. Takže my si tady takto pěkně kuchtíme, vaříme. A už jste asi poznali, co to vaříme? Bude to zelňačka. To je taková pohoda, když si tebou nosíš postel. No jo, ne každý má sebou postel. Jo, dneska si to nikdo nevzal, jenom rád. Já jsem pán. Tyjo, to je borec. Slyšel jsi to, jo? Pěkně, do stejného místa. Tak jdeš do toho, refe. Já mám ale úplně jinačí styl. Každý máme nějaký. Tak dva ze tři, ne? To je dobrý. Ale počkej, já ho tam ještě dám. Pokud mě nebude parat z ruky. A jsou tam všichni tři? Trošku možná buď blíž nebo dozadu. Trošku blíž běž, malinko. Tak, no. Jo, tak to bylo blíž. Potvrdím to, jo. Potvrď to. No, akorát vypadl. Děcka, to je právě ono. Když hážete točením, jako spin, tak vy si musíte přesně zvolit tu vzdálenost, aby se to zapichlo. Když hážete no spin, tak vlastně vzdálenost si zvolit nemusíte. A tam to korigujete vyloženě prstem, aby se to netočilo. Jo? To bylo špatně. A teď to vypadlo. Jinak, abyste se nedivili, proč ten není Pavlos, tak ten míchá zelňačku, aby se nám nepřipálila. Dneska vaří Pavlos, nemůže dělat s náma takový... Blbosti. Jo, a za další, nedivte se, že mám tady na konci takové oranžové camperlíky, protože je to na to, abych to nestratil. Jo, ať jsem to nabarvil jakoukoliv barvou, tak se mi vždycky stalo, že to někam zaletělo a nemohl jsem to najít. Tak.
Přesně. Teď to zkusím já. Pan Pálek. Požník k Turkovi. A jak si kam jde? No úplně super třepe. Kam leze ten div? Ty vole, už to bude. Už to bude, Pavle? Ne. Ale bude. Ještě to není dost hustý. Hustý? Ty to tam stojí. Stojí vše. No všecko nestojí. Už to bude. No, máme hlad, že defe? Já mám docela veliký hlad. Vy máte hlad pořád. Kluci, jdem na to. Jdem na to. Tak jdeme. Kvalita za rozumnou cenu. Vypadá to luxusně. Zdá si tam bobek. To nevadí, já opak vyflusím. Hladový krci. Bagr v kapci. Tady to bude stačit. No. Děkuju, Ráďo. Prosím, jdete. Mě nemusíte děkovat. Pavle, udělal jsi to dobře. Děkuju. Je to dobrý. Má to jednu chybu. Je to moc horké. To neumím dělat teplý. Pavlos, nic? Ukaž jim, že je to dobré. Pochvál si to. Nemůžu, nikdo jiný tě nepochválí. Kdyby byl na YouTubeku teda namyšlenej, ty vole, a co? No tak to si, ale... A skromnej. Skromný. A krásnej. Tyjo, to zelí jak... Doma dělané. Ty vole, jsem čekal, kdy to přijde. To pálí, to ještě nemůžeš. To ještě nemůžeš, to pálí. A jad? No. Peso. Ale. Nech toho. Takže zelňačku máme snězenou. V podstatě úplně všechnu. A teďka už nám zbývá jen jedna jediná věc, a to soutěž v rozdělávání ohně pomocí chlupatého dřívka a křesadla. Tak jo, kdo tipnete, že vyhraje? Určitě Ráďa. No tak, já jsem ani nic jiného nemyslel. Dobrý, tak jo, jdeme na to. Takže, jak vidíte, máme všichni tři úplně stejné dřívka. Jsou smrkové, jak jsem říkal, a budeme mít na to stejný čas, respektive kdo z nás z třech se to podaří rozdělat nejdřív. Můžeme s tím dělat úplně, co budeme chtít, ale prostě rozdělat oheň. Tak jo, jdeme na to. Pojďme. Zdravý hoši. Pavle! Už jste začali. Jo, jsem si vybral blbou stranu. Už se vymlouvá. Už se vymlouvá. To nevadí, ať fouká. Ostrost našich nožů. Ano, přesně tak. Jo, mám to úplně jako vždycky. Pozor, Pavel! Cože, on už křesá? To ne, to ne. To já mu nevěřím. Hrdina. No a to ještě ne, já ještě trošku. Hořím! Hoříš první? Jak jsem říkal. Hořím! A já jdu dom. Hoříš? Já už jsem taky hořel. Já už jsem zhořel. Zhořel? Zhořel, pohořel. Jsem to říkal.
Dobrý, byl jsem druhý, no. A třetí místo taky není Pavlos, špatný. Pavlos, nebuď smutný. Myslím, budu. Všichni dobří kluci. No jo, ale já jsem zase udělal nejlepší zelňačku dneska. To je pravda, Pavlos vyhrál. Ale Opinel vždy vítězí. To je pravda. Jo, jsem si zlomil znovu, že ho máš zavřený. Tak jo, tak jste viděli takovou zajímavostku. Trošku jsme vám to chtěli zpestřit, abyste viděli, že i v rozdělávání ohně se může soutěžit. Tak jo, my jsme všechno zbaštili nakonec a valíme pomalinku zpátky. Ještě vám ukážu nějaké hezké místa, případně které uvidíme. A nemělo by to být teda už nějak zvlášť daleko. Co se týká mapy, tak tu vám asi tentokrát dávat nebudu, protože nevím, jestli asi nejspíš nebude stát ani za to. No a na zpáteční cestě jsme se už jen kochali krásami jarní přírody a užívali si do poslední chvíle pobytu v zelenajícím se lese. Nakonec vám sem dám i mapku s trasou, abyste měli přehled, kam případně vyrazit za super přírodou. Tak jo, pro dnešní výsadek je to teda už úplně všechno, došli jsme na konec dnešního putování. Doufám, že se vám to s náma líbilo, že se vám líbilo i to, jak jsme vařili zelňačku, vlastně ne my, Pavlos, jo. Jak jsme házali s rádiem nožem, taky to bylo super si myslím a doporučuji tuto zábavu. Nicméně určitě se všichni mějte moc hezky, užívejte přírody a příště zase u nějakého jiného dalšího videa. Čau a peru s váma. Čau.